Takže kurz face to face je určen pro ty nechtové designérky, které chtějí umět něco navíc, které chtějí pokročit dál v tom klasickém zdobení. Takže my si na začátku ukážeme nejdřív portrét na čtvrtku obyčejnou tuškou, kde si ukážeme základní rozdělení obličeje, pravidla, tak aby potom, když to zmenšíme na ten typ, to všechno fungovalo, jak mělo, aby nos byl ve středu obličeje, oči na svém místě a ty taky. Ukážeme si, jak namalovat tu správnou jiskru do oka, aby všechno sedělo a ladilo tak, jak má. Druhá část už bude o tom samotném zdobení na ty typy. Tam už nám to bude jedna básení.